Ukončete prosím nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Opatov. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Chodov. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Rostily.
rozstřelit. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Kašero, přestup na linky S a další vlakové spoje. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Budějovická. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Pankrác.
zavírají. Příští stanice Pražského povstání. Pražského povstání.